jsem strašně rád, že i sem v tuhle tu dobu přišlo v podstatě hodně lidí, takže vás všechny zdravím a přeju vám, aby se vám to zítra líbilo a aby byly dobrý podmínky pro nás, pro všechny. Tímto prohlašuji světový pohár ve sjezdovém lyžování žen ve Špindlerově v Líně v České republice za zahájený. Tak a to si zaslouží samozřejmě potlesk. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's